Vznikla nová strana. Název má prostý. Strana. Opět se blíží volby. Kandidovat budou desítky stran, tisíce lidí. Co vlastně nutí některé z našich spoluobčanů, aby vstupovali do arény zvané politika? A co zde chtějí získat? Vliv? Moc? Společenské postavení? Jedno je ale jisté, ten, kdo uspěje, získá kontrolu nad rozdělováním veřejných peněz ve výši více jak 1 bilion korun ročně. A ukazuje se, že 20 let po přechodu k režimu zvanému demokracie láká tato možnost i lidi, kteří by dříve o politiku ani nezavadili. Ti ale dnes většinou nekandidují, stojí v zákulisí a vše financují jako dobrou investici. K uchopení moci a obsazení rozhodujících postů ale potřebují funkční aparát, který bude loajálně plnit příkazy a přitom se spokojí s drobky spadlými z bohatě prostřeného stolu. Takoví lidé se ale většinou nerodí. Musíte si je vyrobit. Co všechno musí kandidát slíbit, aby mu volič dal svůj hlas? Co všechno musí udělat proto, aby jeho slib byl věrohodný a nespochybnitelný? Co všechno musí podstoupit, aby se stal opravdovým věrohodným kandidátem, člověkem, který přestane být občanem a stává se politikem? V zákulisí podobných stran stojí lidé, které více než politika zajímá kšeft. V našem případě je to pan Kovanda, oficiálně sponzor strany. Dohled a záštitu nad tréninkem a přípravou převzal místopředseda strany inženýr Václav Hrůza. Kandidáty strana vyhledala a oslovila v komunální sféře. Jsou to převážně lidé ze střediskových obcí a malých měst. Všichni se stali členy strany. Cílem kandidátů je získat nové dovednosti a zkušenosti. Trénink realizuje firma dlouhodobě působící na trhu poradenství v oblasti komunikace. Potřeby kandidátů převažují nad potřebami lidí, no a proto v podstatě chodí na ten trénink, aby se to nějak jako naučili, no vlastně, aby se to naučili skrýt. No. Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám na dnešním média tréninku. Já myslím, že všichni z vás asi vědí, co tady budeme dělat. Takže budeme se učit nebo opakovat si schopnost komunikovat s médii, komunikovat s novináři, popřípadě přesvědčit voliče o tom, že vy a právě vy jste s tím nejvhodnějším kandidátem na svou pozici, případně na pozici vyšší. Myslím, že můžeme hned přikročit k prvnímu bodu a tím bodem je v podstatě otázka, proč jste vstoupili do politiky. Přeje si někdo začít dobrovolně? Tak děkuju. Pojďte sem, tady si sedněte. Představte si, že jsou to vaši voliči nebo novináři a zkuste je přesvědčit o tom, že váš důvod, proč vstupujete do politiky, je ten pravý a správný. Prosím.
No tak já bych vám chtěla říct, proč jsem vstoupila do politiky. Je to tedy tak, že se setkávám ve svém zaměstnání s těmi obyčejnými lidmi a kvůli nim vlastně bych chtěla vstoupit a prosazovat jejich zájmy. No, dobře, děkuju. Tak někdo další? Tak pojďte třeba vy. Ano, já bych přešel, si sednu. Všechno se mi hrne takhle zezadu do hlavy a musím to nějak znítkovat, abych vám to mohl sdělit. No prostě jedná se mi o to hovořit tím normálním lidským jazykem k lidem, kteří mohou... No to nevadí, tak když tak si sedněte a postupíme k dalšímu kandidátovi, pak třeba až si to rozmyslíte. Mediální školení, lepší, školení komunikace. Slečna. Na první pohled banální názvy, ve skutečnosti však procesy, které vedou k zásadním změnám v chování a vystupování jednotlivců. Dokáží naučit umění komunikace, které přináší oblibu a obliba nese voličské hlasy. A jelikož žijeme v době, která se mezi znalci prostředí nazývá mediokracií, přízní voličů vítězí ten, kdo s médií umí komunikovat. Právě, jak jsou vytvořeny ty sociální vůbec zákony. Tak, děkujem. Tak, pánové, kdo z vás tří? Tak já. Prosím. Tak, důvod, proč vstupuji do politiky... Média dnes představují ohromnou sílu bez možnosti kontroly a účinné obrany a proto je v zájmu každého vedení strany, aby kandidáti ovládali dvě profese, politické myšlení a umění komunikace. Možná se i hádám a najednou jsem zjistil, že jediný způsob, jak můžu to ovlivnit, celý to dění na té politické scéně, je vstoupit do strany a kandidovat za tuhle stranu a pokusit se změnit všechny ty věci na té úrovni, na té vyšší úrovni. Já svým kandidátům pomáhám. A je to, myslím, docela důležité, protože stejně jako když vstupujete například do kánoe nebo do pramičky poprvé, tak se to s váma pěkně kymácí. No, určitě znáte ten pocit. Prostě se to s váma kymácí a kdyby tam nebyl ten někdo, kdo vám podá tu ruku, možná byste spadli i do vody. Takže já je pomalu a jistě naučím vyvažovat. A když už se konečně naučí vyvažovat, někteří dostanou i pádlo. Teď jsme slyšeli teda vaše důvody nebo motivy, proč vstupujete do politiky. Pamatujete si něco z toho? Chtělo by to pro příště vymyslet k tomu, k té vaší motivaci, nějaký opravdový příběh, s kterým je schopen ten volič se identifikovat. Zkuste opravdu něco osobního. Příběh. Jo? Takže pojďme si to zkusit ještě jednou. Tak, poprosím pána. Tak, prosím, pojďte. Můj příběh je velice triviální. Před časem naše obec vypsala výběrové řízení na prodej pozemků. Firma, která tender vyhrála, byla shodou okolností firmou pana starosty. No, dobře. A myslíte si, že případné voliče oslovíte zrovna tímto případem, který se týká peněz, financování a tak podobně? Mě především o tu byrokracii a hlavně o uplácení a tak dále a tak dále. To jsou věci, které mě trápí a myslím si, že naše voliče to trápí úplně stejně jako mě. Přátelé, kolegové, kolegyně, já vám do toho nechci moc zasahovat, ale vy jste tady kvůli tomu, jak to téma sdělit, jak ho prodat. Nezapomínejte. O to nám tady. Děkuji. Pokračujeme. No, děkuji. Prosím. Jako kluk, jako junior jsem příliš nevnímal
co se děje kolem sportu, jako po zákulisí. A oblekl jsem se do výstroje a začal jsem hrát, ale... To nemusíte tak zeširoka, stačí nám opravdu jenom ten příběh. Jo. No teď to dokážu prostě sformulovat, tak jak bych to chtěl. Pro tuto chvíli to necháme, děkuju. Hmotný. Takže, kdo dál, vy třeba? No, pojďte. Přátelé, já bych to zkusil vzít trošku z jiné strany, než jsme tady doteď slyšeli. Kandidáti se tak během několika dní změní z normálních lidí na homo politicus a rázem mají v hodnotovém žebříčku na prvním místě svůj pozitivní mediální obraz. Bohužel za každou cenu. Vědí, co mají od médií očekávat, jaká je jejich motivace, znají zásady krizové komunikace a umí jí čelit prostřednictvím nástrojů. A pokud máte pocit, že to vše dělají především proto, aby voliči nepoznali, jací jsou doopravdy a co s vámi ve skutečnosti zamýšlí provést, pak máte naprostou pravdu. Prosím vás, o čem jsme se tady předtím bavili? Víte někdo, co je to příběh? Každý jste v dětství snad poslouchali pohádky. Honza jde, udělá to a to, z toho plyne to a to. Buď ho sežere drak, většinou nesežere, proto Honza vyhraje. To je pohádka, kterou lidi poslouchají od dětství, na kterou slyší. Prostě ten a ten konkrétní udělá to a to, stane se mu to a to, vyhraje tím, že je takovej a takovej. Oni chtějí slyšet tu pohádku i od těch politiků. Zkuste to vzít takhle, jestli to nechápete jinak, zkuste to pojmout takhle. Naprosto infantilní, zkuste se vymyslet politickou pohádku. Představte si, že tohle to jsou vaši voliči. Je máte oslovit, je máte zaujmout. Takže pokud chcete někoho oslovit, pokud chcete někoho zaujmout, aby vám u toho neusnul nebo nestratil se v půlce vašeho monologu, takže musíte respektovat pár bodů. To znamená, v první řadě musíte říct, co chcete, čeho chcete dosáhnout. V druhé řadě, proč to chcete, aby bylo vidět, že to nechcete jenom kvůli sobě. A ve třetí řadě, co z toho bude plynout pro ně. Co z toho bude plynout pro ty voliče? Ve čtvrtém pádě to celé podložíte tím příběhem, aby to bylo zapamatovatelné. Politici by měli sloužit lidem, protože proto jsou voleni. Prostě já vnímám politiky, lidi, kteří jakoby mají určitou moc, že jim byla dána lidmi. A... Jde o ničem. Jestli se to skutečně někoho zaujmout, v tomto případě své kolegy, kteří zde sedí, tak to skutečně musí dostat trošku jiné dimenze. Ten kurz má určité penzum hodin a my jsme teďka opravdu na začátku. Děkuji. To se platím, no pozor. A to platím. Dobře, tak, ale vstoupil jste nám do nedokončeného kurzu, takže je možná brzo hodnotit lidi, když jsme vlastně na začátku, že jo? Tak, kdo další si troufne? No, pojďte. Co tedy u mě je to zájem o pracovní právo? Proč jste říkala, je tedy... Prosím vás, ale vy se mi chováte zase jako ve škole před tabulí. No já si to chci jenom jako ujasnit a pak, když to jako vezmu za svý, tak pak samozřejmě budu mluvit plynulej, ale pracovní právo je mým tématem... Tak si sedněte, ujasněte si to a zatím zkusíme někoho, kdo to už má třeba ujasněný. Děkuju. Pardon, já vám do toho už teď zase musím vstoupit, ačkoliv jsme vás chtěli nechat pracovat, ale vy vůbec neplníte úkol, který vám byl zadán. Ani lektorka je tady od toho placena od toho, aby vás něco naučila, to je pravda. Ale vy s ní nebudete polemizovat o tom, jakým způsobem se budete komunikovat. No tak podívejte se, co to je media trénink. No, to je v podstatě metoda, jak někoho něco naučit, něco mu ukázat a eventuálně při té příležitosti ještě zjistit, co v něm je. I mistr Budžinkanu trénuje svého žáka tak, aby se něco naučil a zároveň, aby zjistil, co v něm je. Jak se máte? Dobře. Dobře.
Byl jsem trochu nervózní na začátku, teď už se trochu uklidňuji. A co děláte? Vedu jedno malé hokejové mužstvo. Pracuji ve státní správě. Podnikám. V čem podnikáte? Podnikám ve stavebnictví a zároveň dělám charitativní činnost. Dobře. Jste si jistý, že jste se rozhodl správně, když jste se dal na dráhu politika? No, to ukáže čas. Co dodat? Možná byste mohl dodat něco, co by zajímalo voliče. Teď nic nenapadne. Dobře, děkuji. Jste si jistá, že jste se rozhodla správně, pokud jste nastoupila dráhu politika? No, asi bych byla sama proti sobě, že samozřejmě, že jsem si jistá. Ano, jsem si jistá, že jsem se rozhodla správně, ano. Já si myslím, že ano. Stejně tak jako členská základna v naší místní organizaci si to myslela, proto mi vlastně jako tuto možnost nabídla. Já se ptám vás, já se neptám na členskou základnu. Já s nimi souhlasím, já si myslím, že ano. Já jsem si jistý, že jsem se rozhodl správně. A v tom nevidím problém. Každý bojovník Budo se musí řídit pravidly, která mu pomáhají dosáhnout vytčeného cíle. Bojovník se musí vzdát hrabivosti, lhostejnosti a tvrdohlavosti. Myslíte, že nevím, co je morální kredit? Podívejte se tady kolem dokola. Kdybych neměl morální kredit, to vůbec nevypadá, jak to tady vypadá. Kdybych neměl morální kredit, já sem ty lidi nedostanu, ty lidi to nekoupí. Za mě hovoří moje jméno, moje značka. Proč bych nebyla morální? To je přece základ v politice, s tím každý jdeme, s těmi ideály. Každý chceme být morální. Mé osobní názory vlastně, řeknu, spíše podřídím kolektivu, prostě aby ten celek, ten manšaft, nebo by k tomu připodobnil, že aby šlapal. Pro mě nejdůležitější je opravdu skutečně ta věc, že chci do té politiky vstoupit hlavně z toho důvodu, abych pomohl sám sobě, to říkám na rovinu. Cesta kandidáta politické strany a bojovníka Budo se rozchází u pravidla, že cesta člověka pochází ze spravedlnosti. Víte, já bych vám chtěl říct něco, něco důležitého. Mí přátelé, kteří mě dobře znají, říkají, že jsem levičák. Někteří říkají, že jsem pravičák. Podívejte se, jak já bych vysvětlil vlastně ten svůj postoj. Podívejte se. Máte peníze. Tyhle ty peníze dostáváte každý den. Někdo z vás dostává peníze. A dostáváte je z levé ruky nebo z pravé? A nebo ty peníze dáváte je v pravé ruce nebo v levé. No a takhle stejně je to s politikou. Se v podstatě nezáleží, z které ruky berete nebo z které ruky dáváte. Já sám se pohybuju někde mezi. Někde mezi já se pohybuju skutečně na té úzké hranici. Ale proč? Proč musíte lavírovat? Protože vy nevíte. Vy do poslední chvíle nevíte, odkud ty peníze k vám budou přitékat.
Tu je potřeba se více naklonit doprava, tu více doleva. Ty peníze a jejich toky se neustále mění. Kdybyste zůstali pouze na jedné straně, ne, to by byla osudná chyba. Máte to stejné, jako když hrajete ruletu. Jako byste stále sázeli na stejné a na jedno číslo. To je přece nesmysl. Takže... Uvědomte si, že pokud budete pozván do určité televizní debaty, tak na vás kouká opravdu celý národ. Takže nejen to, co tam budete říkat, ale jak na ty lidi zapůsobíte a jak budete v podstatě komunikovat i mimoverbálně, to znamená gesta a podobně, zapůsobí to opravdu na všechny vaše voliče, kteří to uvidí a bude jich dost. Bude to daleko náročnější než jakákoliv debata někde na volebním mítingu nebo podobně. Jo? No, mám tady informace, že jste vyhrál konkurs na stavbu okresní nemocnice u vás. Jak si vysvětlete, že jste tuto zakázku mohl vyhrát, když jste byl třetí nejdražší? Výběrové řízení jsem vyhrál proto, že ostatní firmy, které nabízely ty ceny nižší než já, na moje firma nemají takové reference k tomu, aby dokázali takovou stavbu prostě vytvořit. Uhum. Byl jste vyfocen na různých vašich charitativních akcích s manželkou předsedy komise. Proto se ptám, jakou to má souvislost. Být schopen odpovídat na nepříjemné otázky a nepřicházet přitom o přízeň voličů, to je vrcholem umění, které se dá naučit. Je to velmi těžká práce, ale výsledky, ty jsou k nezaplacení. Charita je charita, zakázka je zakázka. To jsou dvě odlišné věci. V okamžiku, že je tam tato spojitost společenská, pak je divné, že třetí nejdražší firma vyhraje ten konkurs. A zároveň se znáte s paní manželkou pana předsedy. S paní manželkou to nemá nic společného, říkám to už po několikáté, a to, že jsem vyhrál výběrové řízení, i když jsem byl třetí nejdražší, jakoby, to jsem nemohl vědět, že jsem nejdražší, to za A, a za B, ty ostatní firmy nemají takové reference k tomu, aby mohly tu svoji činnost provozovat tak, jak ji provozuju já. A ty reference nemají od koho? Od paní manželky pana předsedy, nebo od koho nemají ty reference? Můžu vám říct, od koho ty reference mají nebo nemají. Já jsem si jistý svojí stavební firmou, která prostě pracuje velmi dobře a má za sebou léta prostě výborné výsledky. Dobře, takže vy jste si jistý stavební firmou, ale o tom, proč děláte charitu a proč ji děláte s manželkou předsedu výběrových komisí, k tomu jste nám nic neřekl. Tak tady jste viděli, přátelé, klasický případ toho, jak se dá úplně elegantně vyhnout všem otázkám, na nic neodpovědět a přitom se tvářit jako, že odpovídáme. Ale zkuste si to převést na to, co si o tom pomyslí volič. Vy už, když jdete do televizní debaty, tak by se tam měli jít s tím, že tam chcete něco prezentovat a že chcete toho voliče oslovit. Když tam nic neřeknete, přesně to si o vás volič bude pamatovat. Obrana státu, co si myslíte o základnách na našem území? Téma obrany státu je samozřejmě důležité. Já myslím, že k tomuto tématu bych ani nechtěla zaujímat nějaké jako jasné stanovisko, jestli ano nebo ne. Myslím, že je to důležité ještě probrat, že to není uzavřená záležitost, že se k tomu nemůžeme hned teď postavit a říct si ne. Dobře, před půl rokem proběhl v tisku rozhovor s vámi a tam jste vyjádřila jasné stanovisko. Jak to, že jste teďka tak na váškách? Nevím, jaké máte zdroje. Nejsem si vědoma toho, že bych vyjádřila nějaké jasné stanovisko, protože tady to téma je stále ještě v jednání. Naše strana ještě nezaujala jasné stanovisko, my samozřejmě nějaký názor máme, ale dokud to bude v jednání, tak nejsme rozhodnutí se vyjadřovat a rozhodně ne v médiích. Dobře, tak zkusíme se pobavit o tom názoru teda. Pokud máte názor jako strana, tak zkuste nám sdělit ten názor. Podívejte se, já mám samozřejmě názor sama za sebe, ale já tady sama za sebe nejsem. Já jsem tady za straníky. Vy nám tedy svůj názor asi dneska nezdělíte. Takže... Jakmile budu delegovaná za naši stranu, pak samozřejmě... Já bych to dostali jste se úplně do sebe. Takhle se to přátelé už nedá. Já se pokusím
se svými zkušenostmi, přece jenom už jsem pár debat absolvoval v různých televizních pořadech. Pokusím se naznačit, jak by se dalo reagovat základny na našem území. Především si musíme uvědomit, jaké základny. Čí základny, ano? Jde o základny zemí přátelských nebo o základny nepřátelských? Tak asi těžko bychom na našem území stavěli nepřátelské základny. Těžko, ale nepodceňujte. Nepodceňujte to, protože to je velmi důležité. Tak pojďme se bavit o spojenecký. Jde-li o základny nepřátelské, mohu za naši stranu říct, že nikdy nepřipustíme. A máte nějaké informace o tom, že by se něco podobného chystalo? My musíme být připraveni na situace, které mohou nastat. To by bylo pozdě, kdybychom už měli informace. Vidíte, přátelé, tak tohle to bylo jasné formulování politického názoru. Tohle se po vás chce. Dobrý den, vítám vás tady v druhém dni našeho kurzu komunikačních dovedností. Doufám, že jste se dobře vyspali, že jste odpočatí, protože dneska to bude o něco složitější a náročnější, protože včera už jsme se něco naučili. Zároveň bych tady ráda přivítala dva nové účastníky našeho kurzu, kteří bohužel včera byli zaneprázdněni. Dnes se mezi nás dostavili, takže doufám, že jim to bude aspoň tak dobře jako vám všem. Tak, poprosím třeba vás, jestli byste nepřišel mezi nás. A tady vlastně lidem, představíte si, že jsou to vaši voliči, řekněte něco z programu vaší strany, co se týče třeba politiky v zemědělství. V našem volebním programu bychom chtěli upřednostnit hlavně naše české zemědělce, zavést. Program strany je základní manuál, kterým strana říká voličům, co s ním zamýšlí a co od ní mohou očekávat. Program bývá sestavován velmi zodpovědně skupinkou vrcholových představitelů strany. Podle průzkumů se s ním následně detailně seznámí jen několik procent voličů a zpravidla ho neznají ani samotní kandidáti. Ovoce a zelení. Oslovujete voliče. A vůbec, co se týče mléka. A protože se dostáváme někam, kde nechceme být. Pane kolego, já pomíním, že jste včera teda z nějakých důvodů, doufám, že máte promyšleno, jaké důvody to byly, se nezúčastnil, paní kolegyně, vy taky. My to neděláme pro legraci, to je pro vás, ten za seminář. Ale když už přijedete o den později, předpokládal bych, že se aspoň na program strany podíváte. Co to tam říkáte o tom zemědělství? To tam vůbec není, prosím vás. Pane kolegu, posadíme a zkusíme teda kolegyně, jestli se alespoň ona připravila. Takhle by to nešlo, takhle ne. Děkuji. No, tak prosím. Vy nám řekněte něco o sociální a rodinné politice v programu vaší strany. Sociální a rodinná politika je samozřejmě důležitým bodem v každém politickém a volebním plánu. A samozřejmě i my bychom rádi dali důraz na tu rodinu a na tu sociální strukturu. Opravdu všichni víme, že je nutné rodinu a sociální strukturu jako celkově podporovat. Takže samozřejmě měli bychom rodinám přispívat žákům na jejich vzdělání. No a to v programu ale teda nečtu tady. A my se samozřejmě musíme o tohle ale snažit.
Rozhodně, já jsem se vás ptala na váš volební program. V našem volebním programu, který samozřejmě máme všichni důležitě prostudovaný, si myslím, že není důležité samozřejmě každý ten bod zvlášť rozebírat, protože důležité je skutečně dát důraz na tu rodinu a na tu sociální strukturu. Samozřejmě, ale uvědomte si, vy jste tady na kurzu komunikace a vy byste se měla naučit komunikovat nejen se svými voliči, ale pokud možno i s lidmi z médií. Samozřejmě, ale paní ti Kranitko, nebudou zvědaví na vaše výmluvy, pokud se vás konkrétně zeptají na body programu, co se týče sociální a rodinné politiky, tak budou je chtít slyšet. Samozřejmě, ale my tady stojíme a vy jste sama říkala, že máme... To, že je sociální a rodinná politika o rodině a o sociálních věcech, to víme všichni. Takže já vás poprosím o konkrétní body z vašeho volebního programu. Nejsem si jistá, zda budu schopna správně odpovědět na vaši otázku, protože, jak jsem opakovala ještě několikrát, přede mnou stojí moji voliči a já bych jim ráda řekla, že ta rodinná politika je samozřejmě důležitá. Samozřejmě, ale vy chcete ty voliče oslovit. Včera jsme si tady říkali něco o tom, vy jste tady nebyla, ale to je váš problém. O tom, že pokud chcete někoho oslovit, nemůžete používat všeobecné tvrzení o tom, že rodina a sociální politika je pro vás důležitá. Vy musíte říct něco konkrétního, proč, jak a tak podobně. Něco, co toho voliče osloví. Takže prosím. Takže já si myslím, že každé voliče určitě osloví to, že bychom měli zvýšit třeba přídavky na děti a podobně. Dobře, vy můžete myslet, ale uvědomte si, že v první řadě jste tady jako členka strany. Strany, která je strana právě od toho, že má určitý volební program, který by asi měla dodržovat a přinejmenším její členové by tenhle program měli znát. A vy jako kandidát na určitou pozici byste ho měla znát určitě. Já samozřejmě znám strukturu toho volebního plánu. Bohužel nemohu znát každý jednotlivý bod. Vy nemůžete znát? Já vám tady poděkuji a zkuste si do příště ten program aspoň přečíst. No. Je tady někdo, kdo by znal aspoň rámcově program vaší strany? Program strany to je něco jako stavební protokol třeba, jo. Chcete postavit dům, no tak ho nejdřív musíte naprojektovat a všechno pro to udělat, aby ten dům prostě stál. A já to takhle beru, jako. Já programu naší strany věřím. Myslím, že je to, že prostě body programu našeho, naší strany jsou opravdu to nejlepší pro naše lidi. Jako, já... Není vůbec podstatný, jestli já mu věřím nebo nevěřím. Důležitý je, aby mu věřili prostě voliči a volili naší stranu. Program strany, víte, já jako úředník to považuji za jakýsi zákon, tudíž není na toto téma potřeba dále diskutovat, dodržujme ho. Program strany jsem nesestavoval já, to sestavovali jiní. Já jsem nastoupil mnohem později. Jsou tam samozřejmě body, se kterými nesouhlasím, ale je jich málo. Program politické strany je mě prakticky, jako když to řeknu lidově, úplně šumák. Říkám to úplně otevřeně. A proč? Protože můj názor je ten, že vlastně veškerý ty body, které jsou v těch programech, jsou totožní absolutně s každou jinou politickou stranou, než je ta naše. Já sama jsem program nečetla, proč taky, že jo? Stejně jsou všechny stejný a já učím metodu, ne obsah. A ve finále ten výtah, který jsem jako měla k dispozici a který jsem jim rozdala, tak oni sami si taky nepřečetli. Tak já potom jako nevím, k čemu to je, nebo proč se to píše, když nejsou ve finále schopní si přečíst ani ten výtah a stejně nikdo neví, co vlastně v tom programu je, že jo? Takže vy jste přišli na kurz a nikdo z vás nezná program vaší strany. Vidíte, já už jsem vám to ostatně říkal již včera, že třeba s těma lidma pracovat trošku intenzivněji, co se týče přípravy. Ty lidi sem nemůžou přijít naprosto nepřipravení. Program strany, to je vůbec to základní, o co jde, protože když se dostáváte vlastně před voliče, chcete něco vykládat a neznáte vlastně ani ty body. Ty základní body, které jsou program naší strany, samozřejmě ty programy těch stran jsou podobné, ale my tam máme skutečně věci,
které jsou stěžejní pro ten volební úspěch. A proto, aby byste mohli argumentovat na všech těch diskuzích a všude možně, je třeba je znát a orientovat se přímo v těch problémech. Zprůhlednit, a musíme to říkat jasně, zprůhlednit cenovou lékovou politiku. Co si pod tím dokážete představit? Třeba vy. Řekněte nám to. Tak. Zprůhlednit cenovou politiku. No, je rozhodně důležité, aby velké nadnárodní společnosti vyrábějící léky se nediktovaly ceny léku na našem trhu. Je potřeba to mít prostě pod kontrolou. Není a jak to budete kontrolovat? Je potřeba pravděpodobně založit nějakou komisi, nebo třeba na nějakém ministerstvu, nebo nevím, která organizace by to měla dělat, to nevím, ale je důležité... Přece ta organizace, to je ta naše strana. To je důležité lidem říct. Je třeba jim říct, že naše strana se postará o to, zajistí regulační úřad, který... Znáte program nebo ne? Celý program neznám. No, to je přece základní věc. Už jsme si jednou domluvili, že tyhle ty věci budeme řešit posléze a nikoliv tady před našimi posluchači. Děkuju. Já vám opravdu děkuju za váš hodnotný vstup. Dobře, uvědomte si, slečno, jak to platí. Uvědomte si. Já si to moc dobře platím. Uvědomte. To já, naše strana. Samozřejmě. My se potřebujeme dostat víš do parlamentu, do politiky, do skutečné politiky. My chceme skončit tady s tím příštipkařením na nějaké okresní úrovni, obvodní. To je nic. Skutečná politika se dělá nahoře, vy byste to měla pochopit první, ale... Děkuji našemu investorovi za faktickou poznámku, měli byste si ji vzít k srdci, abyste se více snažili, ale toto hodnocení nepřísluší nikomu, ani mě, ani panu investorovi, ale pouze a jen vašim voličům. Tento druh tréninku, já bych spíše řekl grilování mladého masa, probíhá současně na 5 místech v republice. Naši kandidáti musí být velice dobře připraveni. Pan Kovanda pořád za mnou chodil a ptal se, jaký jsou, no, tak jako co si na to mám říct, jaký jsou. No, ať se na to podívá, když to vidí, kdy tam byl, tak asi vidí, jaký jsou. Konec konců, když si mají brát příklad z něj, tak jaký asi tak jako můžou být, že jo. A pro ty schopnější, pro ty nejlepší, připravujeme ještě speciální školení. Na těchto věcech se totiž nesmí šetřit. Ruku podávejte vždy první a nedívejte se na partnera. Ten, pokud vaši ruku přijme, se staví do submisivní role. Ruku partnera uchopte vždy ze zhora. I tímto způsobem stvrdíte svou dominanci. Vidíte se, sponzorování v politiky, to je jako investice. To je jako, když chcete jezdit na kole, tak musíte koupit pořádný kolo. A je to, jako u každé jiné investice, musíte si tu investici dobře hlídat. Musíte si hlídat, kam dáváte své peníze. No, já nedělám nic jiného, než hlídám a čekuju, jak nám ten svět letí dál. Kdybych měl říct třeba jako nějaký svůj pocit z toho tréninku, jako jestli mi to něco dalo, nebo jestli bych chtěl třeba individuální trénink. Jako individuální trénink bych chtěl samozřejmě s tou trenérkou, jo. to se dokážu představit, jo, ale... Já, jinak jako individuální trénink, no nám tam říkají věci, které vlastně víme, akorát je tam někde rozpor v tom, co se po nás chce a co my jsme schopni jim dát momentálně hned, jako ten celý. Jaká je pravá tvář kandidáta politické strany? Co všechno politik musí udělat pro to, aby vznikla mediálně přijatelná tvář? A co všechno musí udělat proto, aby svou pravou tvář zakryl? Co všechno se musí odnaučit, ať je to různé vzývání, únava, rozpaky, vztek, celá řada běžných znaků toho, jak se cítíme, na co myslíme. Zaujměte svůj volební stánek, představte si, že je plně zásoben propagačními materiály, které můžete nabízet a tak dále. Čup, procházejte, volební stánek, potřebujete je dostat. Dobrý den, pane Letáček.
S programem naší politické strany? Podíval bych se. Tady na to bych vás upozornil, to je velice zajímavé. Když tak líder na naší strany by vám zodpověděl jakoukoliv otázku. To jsou všechno jenom nějaké žvásty. Nevidím to tady. Jaký máte názor na trest smrti? Na trest smrti? No, to tady nikde nevidím, tak jestli to máte nějaký vyhraněný názor jako strana. No nepřípustné. Nepřípustné. Může se justice dopustit omylu a je zmařen jeden lidský život zcela zbytečně. Dobrá, no, tak to máme opačný názor, tak to já vás volím. Jsou tam jiné věci. No, ale spravedlnost, když jsme u té spravedlnosti a bezpečnosti. No, spravedlnosti. Někdo vás napadne, aby se mu budete bránit. Vy chcete za vás poroty, tady koukám. To vlastně není to drahé. Co byste to zkuste třeba takhle, co vám chybí v dnešní politické scéně například? Nějaká transparentnost mi tam chybí. Transparentnost? Zas, pane, nevěřte, jsou to sami podvodníci. Ano. Pojďte taky, jak jste zvýšili daně, už s váma nechci nic mít nikdy. My jsme nikdy žádný. Zkuste se posadit. Asi jsem vám málo zdůraznila, že pokud se vyskytnete u volebního stánku, můžete voliče nejen získat, ale i ztratit. Takže poprosím vás, nedotýkejte se jich, neútočte na ně. A to žádným způsobem. Pokud na ně začnete sahat, narušujete jim jejich osobní prostor. Pokud jim začnete něco vnucovat, mají pocit, že vlastně váš volební program není tak dobrý, aby si ho všimli sami nebo aby ho nějakým způsobem pochopili sami. Je o to, abyste opravdu působili solidně, suverénně a ne jako na tržišti. Jo, takže já mám pocit, že nám trochu chybí taková ta poloha toho tvrdého ataku. Uvědomte si, že volební boj je opravdu boj. Boj někdy, nebojím se říct, na život a na smrt. Opozice na vás vytáhne všechno. Zkuste to a tvrdě, vymýšlejte si. Co tady děláš, ty vole? Dobrý den, pane. Co je? Mohu vám nějak pomoci? Pomáhaj! No, zajímá vás nějaký program? Pomá, já chráň, vole! Zajímá vás nějaký program? Můžeme hovořit od našeho programu? Ale že je mě! Volební stánek je výuka reakcí na modelové situace. Má za cíl zvýšit odolnost kandidáta, dodat schopnost přemoci vlastní hrdost, stud a ve finále se zbavit i vlastní přirozenosti. Předvolebního guláše. Ale už mi jste nebolí hlavat. Máme tady. Já myslím, že to už stačilo. Děkuju. Vám taky poděkuju. Podívejte se, tohle to není možný. Když vám tam přijde nějaký takovýhle člověk, a snaží se vám vlastně rozbít váš meeting, můžete se s ním bavit chvíli, ale po určitý chvíli, když zjistíte, že prostě to k ničemu nevede, musíte ho nějakým nenápadným způsobem, buď to se vůči němu ohradit, aby odešel sám, anebo ho nenápadně přehrát na nějakého svého asistenta nebo na někoho, prostě odstranit ho ze scény, protože vám rozbije celý meeting a ostatní voliči vlastně neuvidí nic, jen jakousi hádku mezi opilcem a hlavním kandidátem. O to nám nejde, nám jde přece o ty ostatní voliče. Máme i ženy kandidátky. Co se může stát? Jak si poradí slabá žena s takovým agresorem? Chce někdo zkusit někdo z kandidátek? Vy jste Stepnic nebo odkud? Já. Pojďte to zkusit. Vy jste domácí, ona má stánek ve svém městě v Teplicích, že? Vy nenávidíte tuto stranu? Králíková, ty čupko jedna! Ona mě nechala před třema lety, mě nechala prolítnout! Normálně já střední škole! Budeme dostat závodovou ochranku, nechte to! Králíková, ty jsi celý život, si mě prostě skurvila, ty svině, krýte mě na ní! Kus mě! Já s tebou se nebudu bavit, ty! Jsem přesvědčil tím, co to říkají. Králíková! Pusť mě na tu králíkovou! Co vy jste, jako to je bordel, máme, aby pro ní šla pece ve voce? Ty jsi politická strana, zase podívej, a ty taky. My vysvětlujeme pouze program naší politické strany, aby se i vám dařilo lépe v budoucnosti. Dobře. Hezký den. Jenom bych si dovolila podotknout, všechno bylo v pořádku, jenom bych si dovolila podotknout, pokud chcete pacifikovat takovéhleho člověka, tak nesmíte zapomínat, že necháváte kandidátku za sebou. Tudíž ji zastíněte proti ostatním voličům. Vy ho musíte šinout stranou.
pryč ze scény. Dobrý den, můžu vám nabídnout? Hele, tebe já znám. Co tady děláš? Možná nevzpomínám, že bychom se znali, takže... Vidíte jí? Nabídnout. Ta normálně kradla na střední škole. Ale prosím vás... Já si tě pamatuju. Týhletý ženský vy chcete svěřit svoje peníze. Týhletý ženský budeme dávat daně, aby je přerozdělovala. Tak to ne. Helejte se. Já myslím, že si mě s někým plete. To je ona. Já si to pamatuju. To je ona. To není možné. Určitě si mě s někým pletete. Já jsem tady za naším... Ty jsi kradla normálně. Já vám tady můžu nabídnout... Mně konkrétně. Teda ukradla 500, jo? Ale kdybyste viděli ty ostatní, to se neštítila. Toto vůbec není žádná pravda. Ty se dělečit. Ty se normálně dělečit. Protože tohle mě už rozčiluje, rozumíte? Já denně koukám na televizi. Denně koukám, co se tam říká. A pak vidím někoho, kdo lže, ten krade. A u vás si to ještě obráceně. Vy kradete a ještě nám všem lžete. Nikdo se ke mně nepřidáte, nikdo, všichni mě tady necháte, já nedovolím, aby vy jste mi tady kazila můj meeting, jestli máte nějaký problém, můžeme si ho vyřešit, já si pořád jsem jistá, že si mě s někým pletete. S tebou já si nic vyřešovat nebudu, jo? S tebou já to mám vyřešený, ty bys si měla být v kriminále. Heslo je v podstatě vaše firemní značka. V tom hesle by mělo být přesně to, co ten volič si o vás má pamatovat. V krátkosti, v několika slovech, turistická značka pro voliče. Úderné, jasné. Takže, kdo si to zkusí poprvé? Dohlédneme na to, aby na našich stolech bylo české jídlo. Popřípadě do českých hrnců české jídlo. To heslo zní... Volební heslo je práce se zkratkami. Jedinou větou musí umět kandidát sdělit potenciálnímu voliči, co chystá pro jeho dobro. Rovné šance na vzdělání pro všechny. Rovnost pro všechny na trhu práce. Rovnost ženám. Děkuju. Vlastně ještě bych mohl k jednomu bodu programu, tedy k obraně. No výborně, konečně iniciativa. Takže, vzpomínoval jsem si ho. Takhle, ano. To možné, je to úplně zaskočen. No, vypadlo mi to. No tak, to nevadí. To... Ano, řeknu tady už jenom heslo. Zbraně do rukou profesionálů, ne jako v boju. Pokud myslíte, že to vaše voliče osloví, člověk proč chce, ne? Člověk chce, aby měl v ruce zbraň, pokud, aby mu bránil jeho majetek, aby bránil jeho samého. Člověk, který tomu rozumí a ne nějaký, který... No, který tomu rozumí. Děkuju. Moto, kvalitní bydlení, bez rozdílu. No prosím vás, to není špatné heslo, ale kvalitní bydlení bez rozdílu, kdy, komu, od koho, nebo... Rozumíte mi? Rozumíte všem, vypadlo mi slovíčko. No vidíte, dávat si na no, vidíte pozor. To, slovíčko, no. A z toho tedy plyne heslo, které jsem si připravil, kvalitní bydlení všem bez rozdílu. No, teď je to dobře. Sami si zvolte, kdy jít do důchodu.
sami se zvolte, kdy do důchodu. Ano. Takže vy půjdete do důchodu teď. Kolik vám je? Je mi 25 let, ale... A půjdete do důchodu? Ne, ale mé heslo vychází z bodu toho programu, kde se hovoří o 35 odpracovaných letech. Ano, tak se držte programu. Vy říkáte, že si každý řekne, kdy se mu chce jít do důchodu. Dobře, moje heslo pravděpodobně nebylo šťastně zvolené, takže... Hlavně nedomyšlené. Než něco vypustíte do éteru, prosím vás, trošku přemýšlejte. Já nemůžu nést odpovědnost za to, k čemu ti lidé ty metody, které já je naučím, použijí. Že? Já nemůžu vědět, co jim proběhne hlavou za půl minuty, co jim proběhne hlavou za půl roku. Já je pouze naučím nějakou metodu a k čemu oni ji použijí, to už jako je pouze na nich. Prosím. Já bohužel nemám žádné heslo. Vy nemáte heslo? Mně se dokonce udělalo špatně. No dobře, tak i to se dá v podstatě použít v předvolební kampani. Třeba je víc voličů, kterým se udělalo špatně. Zkuste je oslovit. Neoslovím. Teď bych byla ráda, kdybyste si vyzkoušeli poněkud akčnější metodu komunikace, a to je takzvaný burcující projev. Uvědomte si jednu věc. Burcující projev se provádí v okamžiku, kdy potřebujete voliče přesvědčit o něčem, co pro ně není příliš příjemné. Bude se platit víc za školství, bude se platit víc za zdravotnictví, budou větší daně nebo něco podobného. Vy musíte ty lidi přesvědčit o tom, že to je bezpodmínečně nutné, a oni musí potom projevu odcházet přesvědčenější než vy, že to je nutné. Takže vy musíte zaujmout, ale nejenom tím, co říkáte, ale musíte používat řeč těla, gesta, intenzitu hlasu. Prostě představte si sami sebe na tribuně, musíte tam být vidět. Musíte být důrazní, musíte vypadat, že jste přesvědčení o tom, co říkáte, a musíte je opravdu vyburcovat k tomu, aby i oni o tom byli přesvědčení. Občané, voliči, já vím, že vám to bude nepříjemné, že je to nepříjemné pro všechny, co hospodaříte s penězi, někteří máte i hluboko do kapsy, ale i přesto vám musím říct, že je potřeba vybrat více peněz. Projev je jednou z hlavních disciplín politického přeboru. Je známou pravdou, že při mluveném projevu působí řečník na posluchače pouze z 50% obsahem své řeči. Zbytek je forma, gesta, dramatičnost, barva hlasu. To všechno se dá naučit. Různého zboží, všeho možného, potravin, zdravotního materiálu, to už jsme zase u toho zdravotnictví, těch peněz se opravdu musí vybrat víc, aby se zlepšila kvalita ve zdravotnictví, kvalita ošetřování, kvalita léku. No, už jste dlouhej. Začal jste mi tam, málo jste mi burcoval, moc jste mi to omlouval. Vy se nesmíte omlouvat, vy musíte ty lidi aktivizovat. Burcující projev je forma, kterou můžete použít jenom v některých případech. Není to pro každého, jak jste sami viděli, každý to nezvládne. To, co vy potřebujete od těch voličů, je zpravidla něco velice nepříjemného. A vy je musíte přesvědčit, že to nepříjemné vlastně oni chtějí a že do toho s vámi půjdou. Je to sice nepříjemné, ale je opravdu potřeba vybírat větší poplatky za zdravotní péči. Pokud chceme kvalitní nemocnice, kvalitní lékaře, kteří musí být kvalitně placeni, samozřejmě, jinak nám odchází na západ, musíte se opravdu aktivně účastnit celého tohoto problému. Vážení přátelé, voliči, spoluobčané, předstupuji před vás pro někoho možná s nepříjemnou zprávou, ale vycházejte z toho, že přicházím právě z dlouhého a vleklého jednání, nepříliš jednoduchého s naším koaličním partnerem, pardon. Tak vám pěkně děkuji. Můžu si to zkusit ještě jednou?
Vážení přátelé, spoluobčané a především voliči, předstupuji před vás s nepříliš příjemnou informací. Víte se, já si myslím, že není vůbec žádným problémem začít rozdávat všechny ty prebendy, drobit zrní mezi lidi, můžete jim dávat důchody vyšší, můžete jim dávat větší nemocenskou, více dovolené, to není problém. Jak to skončí? Ta strana potom vyhraje a bude tady vlastně to, co už jsme tady jednou zažili. Problém ovšem vidím v jedné základní věci pro mě. Totiž jak dostat zpátky ty své peníze, protože v tomhle systému už pak nemáte šanci. Proto já nedělám nic jiného, než vyvažuji. Já vyvažuji stejně jako na lodi, když se loď naklání trošku doleva, tak já musím vyvažovat doprava. A to je celá moje práce, která vlastně této společnosti přináší jedině dobro. Budeme muset všichni šáhnout hlouběji do kapsy, a sice na zdravotních poplacích a v dopravě. A toto je vlastně jeden z dalších důvodů, proč jsem zásadně proti většinovému systému, protože systém poměrný umožňuje to, že právě v několika málo jedinci můžete ovládat velké celky, celkem snadno ještě k tomu. Co nám to ale přinese? Lepší Přinese to lepší infrastrukturu, lepší zdravotní péči. Kdo víc si může přát? Já si myslím, že byť jsme ustoupili v těchto krocích, tak každý z vás bez rozdílu politického spektra na tom bude profitovat. A já si myslím, že tuto informaci musí každý přijmout ve svém důsledku kladně. Vy jste strašně aktivní. Možná ve škole by to bylo možná dobře, tady by to chtělo trošičku ubrat. Jo? Když už tam máváte těma rukama, měla by to být gesta, která podporují určité vaše tvrzení. Zkuste to příště trošičku víc skloubit dohromady, abyste to, co říkáte těm lidem, měl podtrženo těmi gesty a nemáchal těma rukama tak nějak jako úplně mimo rámec. Děkuju. Prosím, posaďte se. Burcující projev má bohatou tradici. V minulosti, ne příliš dávné, se proslavily dvě osobnosti právě díky schopnosti oslovit dav. Byli to Benito Mussolini a jeho velmi učenlivý žák Adolf Hitler. Jejich schopnost herecké kreace, práce s dramatickou pauzou, s velkými gesty, s uměním, kdy mají stišit hlas, kdy mají mlčet, byla fascinující a výsledky byly neuvěřitelné. Míra teatrálnosti je daná samozřejmě povahou dotyčného kandidáta, který předstupuje před své voliče a snaží se je zaujmout nejenom tím, co říká, obsahem, ale i tím, jak to říká, co u toho dělá, jak se tváří, jaká používá gesta. Každé gesto má svůj význam. Například i takové poklepávání do řečnického pultíku, kterým zdůrazňuje důležitost a vážnost toho, co říká, může mít svůj velmi velký význam. Málo který politik dokáže spatra mluvit o důležitých věcech. Proto mají připravený nějaký text, který čtou. To je ovšem na druhou stranu velký problém, protože posluchač má problém s tím, zda tomu dotyčnému politikovi uvěřit, zda jde o jeho slova, zda nejde jenom o řečníka, herce, komedianta, který něco čte. Proto je vhodné čtení textu zvládnout takovou měrou, aby se text stal pro diváka, posluchače druhotným a aby ho dotyčný řečník mohl používat jen jaksi mimochodem. Je vhodné text vnímat jako nástroj, od kterého se lze distancovat, využít ho k vymezení svých vlastních názorů, k odlišení. Můžete ho odhodit. A pak
Všechno, co řeknete, je přece z vaší hlavy. A to je důležité. Podívejte se, je to stejné jako jízda na kole. Buď můžu jezdit sám, anebo v pelotonu. A nebo ten peloton můžu vést. Je to úplně stejný systém. Lidi jsou trošku jako ovce, to se říká, to je pravda. Ve své podstatě jde nám vlastně především o to, abychom je ochránili. Abychom je ochránili před nebezpečnými vlivy okolního světa. Tato společnost je obyčejným stádem. Pastýřem tohoto stáda jsou média. Reklama, komerce. Je to takový houf, který, když je dobře vedený, tak splní cokoliv a kdykoliv. Víte, chování lidí je někdy takové jako stádní. To je něco jako v nemocnici. My jim prostě řekneme, ať jdou do pavilonu B, napíšeme jim to na tabuli, no a oni tam jdou. Víte, já dělám kulturu a mně se to nelíbí. Mně se to nelíbí. Ten termín stádo se mi příliš nelíbí, nicméně musíme mít na paměti, že se jedná skutečně o masu lidí a že nemůžeme rozeznávat jednotlivce. Podívejte, já jsem stavebník a lidi podle mě skutečně jsou ovce. Jako. Já sám jsem se stal ovcí. Jako. A to znamená, že vím, co to znamená být ovcí. Pojem stádo ve smyslu občanů mi není jak zcela blízký, ale v určitém slova smyslu se to dá použít, já bych teda raději užila termín klienti, kterým, jak se já mohu, jakým způsobem, nějakým způsobem posloužit. Lidi potřebují ochránit, potřebují vidět vizi a děláme tuhle tu práci, dělám to rád. Hlavním tématem vaší předvolební kampaně je přímá volba prezidenta. V co nejkratší době se pokuste přesvědčit své voliče, kteří tady sedí jakoby před váma, o tomto tématu. S přímou volbou prezidenta v našem programu je to takhle. Je to náš ústřední a hlavní bod našeho programu. Abych vás přesvědčil, že tento bod myslíme vážně, je skutečně velmi těžké. A to proč? Protože je to ústřední bod našeho programu, tak je logické, že to skutečně myslíme vážně, jinak by tam ten bod prostě nebyl na prvním místě. Chceme skutečně přímou volbu prezidenta. Opravdu chceme. Stěžejním bodem vaší předvolební kampaně je plné hrazení zdravotní péče z veřejných financí. Plné hrazení zdravotnictví si myslím, že je velmi důležité, je to důležitý bod v našem programu, protože my chceme umožnit všem lidem zdravotní péči. Není možné, aby někteří lidé, kteří mají třeba například větší příjmy, byli zvýhodněni tady v těchto službách. Podívejte se, všichni víte, jak je náš rozpočet napjatý. Všichni hledají peníze. A já myslím, že by bylo spravedlivé, aby daně byly rozhodně vybírány od těch velkých nadnárodních společností. Tam jsou ty skryté zdroje, odkud my můžeme čerpat naše finance a pak je samozřejmě těmito prostředky řešit zdravotní politiku a takové věci. To je taky ústředním bodem našeho volebního programu. Vážení voliči, předstupuji před vás s bodem, který není pro vás všechny, ale pouze se týká žen. Myslím si ale, že je to velmi důležitý bod. Ženy by měly mít právo jít do důchodu již v 55 letech věku, už z toho důvodu, že vlastně se starají, převážně ženy se starají o naše děti, s tím je spojená velká spousta práce. Vaše strana ve volbách uspěla.
tak, že se dokonce dostala do vlády. Ovšem musela vstoupit do koalice se stranou, která jaksi nezdílí stejné názory na některé body vašeho předvolebního programu. Takže je potřeba vysvětlit voličům, že je nutné přistoupit k určitým kompromisům. Poprosím tedy hlavně ty posluchače, kteří předtím vystoupili se svojí předvolební kampaní, se svými tématy, aby teďko vystoupili znovu a vysvětlili svým voličům, proč a jak je nutné přistoupit k těmto kompromisům. Tak, poprosím. Vážení voliči, na základě naší koaliční smlouvy vám musím oznámit, že a také na základě hlasování koalice přímá volba prezidenta, která byla naším ústředním tématem a ústředním bodem našeho programu, se ruší a tím pádem, jak říkám, musím vám oznámit, že tento bod je vlastně bodem, s kterým jsme jako strana museli ustoupit. Bohužel. Máte pocit, že takhle to voličům stačí? Já si myslím, že ano, protože to je oznámení. Bohužel tady zdravotnictví bude nadále placené. Každopádně nehodláme nějakým si způsobem se s tím smířit a budeme se snažit do budoucna prostě prosadit tento náš původní bod. Prosím vás, vy si uvědomte jednu věc. Pokud uzavřete koaliční smlouvu se svým partnerem, tak je potřeba tuhletu smlouvu ctít. Takže vy nemůžete svým voličům nadále slibovat, budeme o tom jednat, budeme se snažit. Vy jste jednou tu smlouvu uzavřeli a tím pádem přesto nejde vlak. Takže neslibujte, že možná ještě někdy, že o tom budete jednat. Prostě máte koaliční smlouvu a tu je potřeba vysvětlit voličům v tenhle ten moment. Ne jim slibovat, že možná někdy. Vy musíte vysvětlit, že teď jste uzavřeli tuto smlouvu a to budete muset ctít a to budete muset dodržet. Všichni víme, že přínosem do rozpočtu měly být daně, které jsme si přáli vybírat od velkých nadnárodních podniků. My jsme samozřejmě v našem volebním programu měli i další body. A vzhledem k tomu, že jsme zohlednili i ty ostatní, protože musíme dbát i na voliče, kteří nesledují třeba politiku daní, že? Tak v našem počínání jsme se rozhodli pro koalici se stranou, která tento bod jaksi nezohledňuje. A tak jsme se rozhodli ustoupit. Vážení voliči, než cokoliv řeknu, chtěl bych vás ujistit, že dál bojujeme za každý váš hlas, že ctíme vaše hlasy. Bohužel vám ale musím oznámit, že se nám nepodařilo prosadit změnu zákona, který by dovoloval ženám jít do důchodu již v 55 letech věku bez nějaké perzekuce. Vstoupili jsme totiž, jak jistě dobře víte, do koalice s jinou politickou stranou a zrovna tento bod programu se neslučoval s jejími politickými ambicemi. Proto jsme... S ambicemi možná ano, ale s cíly. Řekněme. S jejími politickými cíly. Proto se nám nepodařilo najít ani kompromis a museli jsme od tohoto bodu tedy ustoupit. Na tréninku se jednalo o situaci, kdy mí kolegové byli nuceni odvolat slib z důvodu koaliční dohody a myslím, že už na tréninku bylo řečeno, že koaliční dohoda by se měla ctít a tudíž odvolat slib v takovémhle případě, myslím, není žádný prohřešek, ba právě naopak. Mělo by to být asi v každém politikovi, aby bez uzardění, bez nějakých dlouhých výlevů citových byl schopný svůj slib odvolat, když se změní okolnosti.
Já jsem sice na tréninku musela nebo odvolala jeden slib, který byl jeden z bodů naší strany programu, ale já prostě nejsem člověk, který by odvolával sliby. Já jenom jsem si to chtěla vyzkoušet. Já jsem byla připravená naučit se něco nového a vyplnit to, co od nás očekával investor i pan Hrůza. Mně to přišlo v pořádku. Když to shrnu, co se stalo na tom tréninku, že jsem vlastně dostal jakoby nejdřív jako za úkol, abych něco slíbil a pak to zase odvolal a tak vlastně jsem se dostal do toho vnitřního konfliktu ve svém vnitru, tak jsem měl za to, že jako se to po mně vyžaduje, že tak jsem to normálně udělal. Jako. Ale můj názor vnitřní jako, byl samozřejmě jiný. Jako. Já jsem netušil, že je to vlastně jenom hra, nebo respektive, že to hra není a že někdo zjišťuje, jestli já jsem bohemný nebo nejsem bohemný. Jako. Jo. Prostě jako teďka zpětně, než to rekognoskuju, no tak jsem nasraný, že jo, protože můj názor je úplně jiný. Jako. Ale na tom tréninku to má do prdele vědět. Jako. Hruza po mně chtěl vlastně klasickou věc, kterou chtějí všichni zadavatelé těchto zakázek, protože potřebují zjistit u svých lidí vlastně míru toho, jak moc ti lidé jsou samostojní, kam až jsou ochotni zajít v popření sebe sama, jak moc dokážou být loajální a tak dále. Na to existuje zcela jednoduchá finta. Donutíte ty lidi, aby něco slíbili a poté, co to slíbí, aby to odvolali. Načež dokonale zjistíte, kdo z nich je charakterní a kdo z nich je použitelný. Naprosto jednoduché, rychlé a v podstatě asi to nejdůležitější, co je potřeba na takovém kurzu zjistit. Tímto bych tedy považovala tento náš kurz za ukončený. Doufám, že vám k něčemu bude, přeju vám hodně úspěchů ve volbách. Myslím, že s některými z vás se ještě uvidím na některých individuálních kurzech. Děkuji vám za účast i za snahu. Chci poděkovat zvlášť tady panu místopředsedovi a přeju vám hodně úspěchů ve volbách i ve vašem příštím životě. Naschledanou. Podívejte se, politika, to je na podle mě. Podle mě politika není nic jiného než nákup a prodej. Kupujete a prodáváte. Kupujete ideje, kandidáty, prodáváte myšlenky, prodáváte programy. Nic jiného to není. Moji kolegové jsou většinou mladí lidé. Chovají se tak, přemýšlí tak. Ale život přece není o úvahách doprava nebo doleva. Morálka. Řeči o morálce přenechme dramatikům. Jděte za svým cílem, směřujte k němu a vezměte si, na co dosáhnete.
Volební meeting, denní realita. Kandidáti předstupují před občany a používají vše, co se do té doby naučili. Studie veřejného mínění ve všech demokraciích poskytují často velmi smutné důkazy o informační bázi a politické gramotnosti velké části občanů. Masa obyvatelstva s volebním právem vskutku jen málo plní onen klasický demokratický vzor chování. Moderní realitu charakterizuje spíše apatická nepozornost, nezájem, minimální informovanost a zkreslené vnímání. Místo angažovaného, informovaného a veřejné záležitosti promýšlejícího občana a voliče lze vykreslit spíš portrét občana naprosto lhostejného, mimoracionálního až primitivního, který, když vstupuje do oblasti politiky, klesá na nižší úroveň duchovního projevu, argumentuje a analyzuje způsobem, který by v oblasti svých skutečných zájmů ochotně uznal za infantilní. Stává se nanovo primitivem. Jeho myšlení se mění na asociační a emoční. Tento stav je hlavní příčinou, proč i taková uskupení s velmi pochybnou motivací, jako má naše strana, mají reálnou šanci na úspěch při obsazování významných politických postů.